Zdravíme vás, jsme moc rádi, že spolu můžeme být i takhle online a teď vám zahrajeme jednu píseň a budeme rádi, když se k nám připojíte. Milí přátelé, já vás všechny moc zdravím, přeji vám hezké ráno, poledne nebo večer, kdykoliv tady tohle budete sledovat. Dneska se s vámi chci podělit o pár slov a myšlenek, které ke mně Bůh mluví během posledních dnů a měsíců. Nevím, jak prožíváte tady tyto dny, kdy se nemůžeme nějak víc scházet a asi to každý máme trošičku jinak. Některým možná tento stav vyhovuje víc, někomu míň. Někteří lidé mohou mít strach z toho, co je kolem nás, z toho, jak to všechno bude. Jiní zase můžeme mít vztek a na každého z nás tady tyhle věci dopadají a působí jinak. Já věřím tomu verši z Římanům z 8. kapitoly, z 28. verše, kde je napsané: víme, že všechno napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha. A tak věřím, že i během tohoto období k nám Bůh chce mluvit a chce nás učit věcem, které by třeba za obvyklé situace nás vůbec ani nenapadly. Věřím, že skrz tady tohle všechno, co se kolem nás děje, nám Bůh chce mimo jiné taky ukázat na to, co je v životě opravdu důležité. A právě o tom chci dneska mluvit. Co je pro tebe v
v životě opravdu důležité, na čem ti opravdu záleží a na čem stavíš svůj život. Každý z nás máme ten náš žebříček hodnot a priorit nastavený trošičku jinak. A každý investujeme náš čas do něčeho trošku jiného. Pro někoho je důležitější nějaká aktivní, dobrá kariéra a vysoké vzdělání. Pro někoho je zase důležitější naopak třeba mít takový klidný, víc usedlý život. A někdo má raději větší akci, cestování a zážitky. Každý z nás máme své oblíbené aktivity a činnosti, kterým se věnujeme, a všichni máme svůj určitý režim a možná i takový stereotyp toho, jak si žijeme. Co se ale stane tehdy, když tento náš relativní klid a stereotyp, tady tu naši představu o ideálním životě, naruší něco nečekaného? Co se stane tehdy, když někteří nemůžeme chodit do práce? Když dokonce někteří z nás máme zakázané podnikat a vydělávat peníze? Nebo co se stane, když se nemůžeme navzájem scházet, a nebo když nemůžeme chodit do církve? Co se stane, když do našeho života přijde situace, která úplně rozbije ty naše plány, ty naše představy a takové ty životní hodnoty a základy, na kterých si stavíme? Myslím, že právě v takových situacích se víc než kdy jindy právě projevuje to, na čem máme ten náš život postavený. Co je tím základem našeho života a o co ve skutečnosti v našem životě jde a o co se opíráme. Asi jako křesťané bychom hned na začátku řekli, že stavíme všichni život na Bohu. Ale já bych chtěl, aby jsme se na to dneska podívali trošičku lépe a aby jsme se zamysleli nad tím, jestli to tak opravdu v našich životech je. Chci vám dát otázku, kým je pro vás Ježíš a jak moc se jim necháváme ovlivňovat a jak moc se jim necháváme ve skutečnosti vést. Chtěl bych se zeptat, jestli je vztah s Ježíšem tím pevným základem a tím středem našeho života, a nebo jestli je to spíš taková ta třešnička na dortu. Je pro nás vztah s Ježíšem tím centrem, tím středovodem všeho, co děláme, a nebo je to jenom nějaká naše nedělní záležitost v době, kdy zrovna můžeme chodit do církve? Myslím si, že tohle všechno se právě v těchto dnech může v našich životech hodně projevit. Jak moc ovlivňuje a jak moc řídí Ježíš naše přemýšlení, naše jednání a naše kroky? Je on tím, kdo řídí naše rozhodnutí, a nebo nám jenom slouží k tomu, aby žehnal těm našim rozhodnutím, našim plánům, našim snům? Stavíme a budujeme ten náš život na něm a na tom, co si on přeje, a nebo si řídíme náš život sami, a potom jen chceme, aby to Bůh všechno přikryl, aby to všechno požehnal. Takže od čeho se odvíjí naše přemýšlení a naše kroky? Chtěl bych vám říct, od čeho věřím, že se odvíjejí Boží kroky a Boží plány. Bůh od samého začátku, ještě před stvořením světa, toužil potom, aby měl s lidmi vztah. To proto stvořil tebe, proto stvořil mě. Ne proto, aby z nás udělal otroky, ale proto, aby s náma měl blízký vztah, aby s námi sdílel své touhy, aby nám projevoval jeho lásku, aby nás podepíral, aby nám byl nablízku a my, abychom byli nablízku jemu. Pokud tady tohle je Boží záměr s každým z nás, pokud je tohle ten důvod, proč Bůh stvořil tebe, proč Bůh stvořil mě, tak i my bychom měli usilovat o co nejhlubší a nejbližší vztah s ním. A věřím tomu, že od toho se totiž odvíjí celý náš život. Pokud jsme byli stvořeni pro vztah s Bohem, tak jedině tento vztah nám může přinést naplnění a skutečnou radost. V těchto dnech jsme přišli o spoustu našich běžných aktivit, o spoustu našich přátel, koníčků a činností. Dokonce jsme přišli o naše sborové aktivity a taky možná o naše plány a o něco, co nás nějakým způsobem naplňuje. A možná to pro vás už trvá strašně dlouho a jsme z toho unavení, ale chtěl bych vám říct dneska něco moc důležitého. Nikdy jsme nepřišli o možnost být s Ježíšem.
Nikdy jsme nepřišli a ani nepřijdeme o možnost budovat osobní vztah s ním. Nikdy jsme nepřišli o tu možnost poznávat Boží srdce a jeho plány pro náš život. A možná vám chybí druzí lidé, možná vám chybí církev, anebo vám to možná právě naopak vyhovuje tak, jak to je. Ať už to máte jakkoliv, chtěl bych vás dneska povzbudit, nikdy nepřestaňte usilovat o blízký vztah s Ježíšem. V Janově evangeliu 7. kapitole ve verši 37 až 38 je napsané. V poslední velký den svátků Ježíš vystoupil a zvolal. Jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Kdo věří ve mne, proudy živé vody poplynou z jeho nitra, jak praví písmo. Když se podíváme na ten první verš, Ježíš tady mluví o vodě. A Ježíš často mluvil v obrazech a chtěl, aby dal různé přirovnání. A i tady Ježíš nemluví o nějaké fyzické vodě, kterou bychom si nabrali někde z vodovodního kohoutku. Ale Ježíš tady mluví o té vodě a o potřebách, které má naše duše. Ježíš potřeboval lidi zaujmout a potřeboval jim sdělit skutečný význam a skutečnou váhu vztahu s ním. On chtěl, abychom chápali to, že žít bez něho je jako žít bez vody. Chtěl, abychom vnímali vztah s ním jako základní a tu první podmínku pro naše přežití. A tato slova, které Ježíš říkal, představovaly úplně něco nového. A představovaly úplně nový koncept vztahu s Bohem. Protože v tehdejší době ta židovská kultura byla plná náboženství, plná pravidel a různých rituálů, ale tady ty Ježíšova slova šla mnohem víc do hloubky. Ježíš tady říká něco nového, že u něho je zdroj veškerého života. Říká nám tady, že vztah s ním může uspokojit i tu největší žízeň, kterou má duše každého člověka. A může to udělat mnohem lépe, než jakýkoliv jiný vztah, než jakékoliv náboženství, než jakékoliv jenom dodržování pravidel a než cokoliv ostatního. A stejně tak, jako voda dává život našemu tělu, tak Boží duch a vztah s Ježíšem dává život naší duši. Proto když vstoupíme do opravdového vztahu s Ježíšem, tak je naše srdce uspokojeno. A Ježíš tady ty slova říká každému. Kdo žízníte, kdo prožíváte trápení, kdo jste unavení, nebo kdo nevíte, jak dál, pojďte ke mně. Já vám chci dát něco, co občerství a obnoví vaši mysl a co pozvedne vaše srdce. Vstupte do vztahu se mnou a já vás pozvednu, já vás občerstvím. On tady nestanovuje a neurčuje žádné podmínky toho, jak si bychom měli být, nebo jak bychom měli jednat, jak bychom měli mluvit, jak bychom měli přemýšlet. Vyzývá nás k jedné věci. Pojďte ke mně takový, jak jste, a já naplním vaše životy pokojem, láskou a radostí. A tak dneska bych se vás rád zeptal, kde čerpáme my naši energii. Kam jdeme, anebo ke komu jdeme se občerstvit, ke komu jdeme doplnit naše síly, když jsme unavení. Kam jdeme a co děláme, když nám naše víra přestává dávat smysl. Kam jdeme, když jsou naše vztahy rozbité, když je naše manželství na tenkém bodě, nebo když je náš vztah s rodiči, nebo s dětmi, nebo s přáteli špatný. Ježíš nás tady vybízí k tomu, pojďte ke mně, vy všichni, kteří jste unavení, kterým něco chybí, a odpočíňte si u mě. Načerpejte u mě novou radost, novou naději a novou sílu jít dál, abyste nežili prázdné životy. Sám vím, že je to někdy těžké, když jsme unavení nebo otrávení, je těžké právě v této době přijít k Bohu, ale to je přesně to, k čemu nás Ježíš vybízí. Někdy bychom možná raději si pustili televizi, podívali se na nějaký seriál, dělali něco jiného a nenapadne nás to, že tím základním zdrojem našich sil a našeho občerstvení je Ježíš. Tak nehledejme pomoc jinde, ale pojďme přímo k němu. Pojďme přímo k tomu zdroji života. A na závěr bych chtěl rád říct ještě to, k čemu tohle všechno povede.
Pokud totiž přicházíme k Ježíši, pokud budujeme náš vztah s ním, pokud je to právě on, u koho čerpáme energii a koho necháme řídit naše kroky, tak to nemá dopad jen na nás samotné. Ale věřím tomu, že to má přímý dopad i na naše okolí a na lidi kolem nás. Jak pokračuje ten další verš? Kdo věří ve mne, proudy živé vody poplynou z jeho nitra. Nejen, že budeme sami občerstvení, ale dokonce Bůh bude skrze nás proudit a občerstvovat lidi, kteří jsou kolem nás. To požehnání, které my sami přijmeme, to budeme moci předávat i dalším lidem, kteří na tom často můžou být daleko hůř než my sami, kteří můžou mít daleko větší starosti a daleko větší trápení než my. Pokud se necháme plnit Božím slovem, pokud jeho necháme řídit naše kroky, budeme požehnáním pro naši rodinu, pro naši manželku, manžela, pro naše děti, ale také pro naše sousedy a kolegy v práci, pro naše spolužáky. A tak už, ať už ve svém životě prožíváte cokoliv, chci vás dneska povzbudit k tomu, abyste znovu, tak jak jste dneska přišli, znovu přišli k Ježíši a poprosili ho, aby on sám znovu občerstvil, vyplnil a uzdravil ty místa, které máme zraněné, nebo ty oblasti, ve kterých strádáme. Chtěl bych vás vybídnout k tomu, abychom postavili vztah s Bohem jako naši hlavní prioritu v životě. A nedovolme ničemu jinému, aby něco jiného zaplnilo toto první místo, které patří jedině Bohu. Ať není Bůh jenom nějakým doplňkem k našemu spokojenému životu, ale ať je pro nás tím skutečným základem a centrem všeho, co děláme. Protože jedině tehdy budou naše životy úplné a budou smysluplné. A tak rád bych se teď na závěr spolu s vámi ještě modlil. A jestli budete souhlasit, můžete tam, kde teď sedíte, na závěr modlitby přidat svoje amen. Ale ještě předtím, než se budeme modlit, chtěl bych říct něco vám, kteří jste tady třeba dneska poprvé a možná si ještě ani nejste jistí tím, jestli vůbec nějaký Bůh je, jestli je tady nějaký Ježíš, jestli jsou tyhle slova pravdivá. A možná tohle všechno slyšíte dneska poprvé, a tak já bych vám chtěl říct to, že není nic jednoduššího, než tak, jak jste, dneska přijít k Ježíši a říct mu, Bože, jestli jsi skutečný, tak se mi dej poznat. A nevím, co prožíváte dneska ve svém životě a možná jsou to starosti, anebo možná vám ani nic nechybí. Ale pokud cítíte, že je určité místo ve vašem životě, kde se cítíte nenaplnění, že cítíte, že vám něco chybí, přijďte k Ježíši a řekněte mu to. A právě on může naplnit tyhle prázdné místa, které často v našich životech můžou být. Tak ti, Pane Ježíši, děkuju za to, že dneska jsme mohli být takhle spolem, aspoň po internetu, aspoň online. Děkuju ti za to, že ty nám dáváš zaslíbení, že kdokoliv jsme unavení, kdokoliv jsme strápení, že můžeme přijít k tobě a že ty nás pozvedneš, že ty nás občerstvíš. A tak ti děkuju i za to, že občerstvuješ nejenom nás, ale že skrze nás můžeme přinést požehnání i lidem, kteří jsou kolem nás. A tak tě prosím za každého jednoho, kdo dneska sleduje tohle video. Prosím za to, ať ke každému z nás ty mluvíš v tuhle chvíli a ať občerstuješ naši duši, ať občerstuješ naši mysl, Pane. Prosím tě za každého, kdo je strápený, kdo je unavený, kdo je nemocný. Pane, ty přijď do těch situací, které lidé prožívají a ty naplň a zaplň a oprav ty místa, které potřebují být opraveny a napraveny v našich srdcích. Prosím za to, aby si k nám mluvil, aby si nám ukazoval to, jak můžeme být pomocí a požehnáním pro lidi kolem nás právě v téhle době. Tak nás tím prosím proveď a dej, ať naše víra se může i skrz tohle všechno tak upevnit a ať náš vztah může být ještě mnohem hlubší než před tím vším. Ať opravdu můžeme každý den žít ve tvé přítomnosti a všechny naše plány tak stavět jenom na tobě, Pane Ježíši. Amen. Tak děkuji, že jste se se mnou modlili, že jste se dívali a chtěl bych vám popřát hezký týden
A nenechte tady tyhle slova někam zapadnout, přemýšlejte nad tím a opravdu vstupme do hlubšího vztahu s Ježíšem, protože tenhle vztah nám může přinést něco, co nikdy jinde nezažijeme. Tak ať máte hezký týden a doufám, že se někdy brzy uvidíme. Ahoj.